Čus, tady je Šufrejka a dneska tady je Šufrejko se z dalšího unboxingu. Já jak už před nedávnem jste mohli vidět na unboxing na myš od XPGčka, tak dneska lidi se podíváme na unboxing na tyhle ty sluchátka XPG Precog. A my se na ně dneska reálně koukneme. Tak jsem celkem reálně zvědavej, jak budou znít. Samozřejmě tyhle ty sluchátka lidi budete mít dole v popisku videjka, jako vždycky, jako i s tou myší, máte tam mít odkaz, můžete se na ně kouknout. A tyhle ty sluchátka budu teďko používat, dejme tomu nějaký ten týden a pak vám na ně taky zároveň i dneska vlastně řeknu i svoji recenzi, jakože jak zněj, jak se mi prostě líbily a podobně. A jestli bych vám je třeba já doporučil. No ale nicméně, pojďme se do toho lidi už rovnou vrhnout. Já se na ty sluchátka docela dost těším, protože co se týče toho, jakoby kolik stojí, tak jsou docela drahý na můj teda jakoby pocit. A myslím si, že asi takhle drahý sluchátka jsem nikdy v životě jako k počítači asi nepoužíval. Takže jdem se o toho vrhnout, já jsem na to fakt nahypenej, jdem se o toho vrhnout, otevřem to, tady samozřejmě nějaká ta folie. A jo, hned na začátek si můžete všimnout, ty krásu, ono to v tom je napasovaný. Hned si můžete všimnout, že ono to má takovejhle krásnej, wow, takovouhle krásnou prostě bedínku, wow, to musím říct, že jako tohoto je kvalitka. Ještě zároveň teda koukám, jakoby, co se týče obalu, zase jak jsme to taky dělali i minule u té myši, tak jako pojďme se kouknout, co jako mám ještě píšou právě k těm sluchátkům na obalu. Tyhle ty sluchátka mají prej nějaký duální drivery, když si toho všimnete, máte to tady, tady to máte vyznačený, že vlastně zvuk vám jde jak ze zhora, tak i ze spoda na ty uši, takže vlastně by tam měl být teda možná daleko lepší zvuk a jako by měl by to být takový víc, jak to říct, že by vás to mělo asi víc pohltit do té hry teda, takže na to jsem fakt reálně zvědavej. Má tam dokonce i prej FPS-kovej mod na těch sluchátkách, že prostě to zapnete a uslyšíte asi všechno kolem sebe, nebo já reálně nevím, jako, no tak logicky, když máte sluchátka, tak byste měli asi slyšet všechno kolem sebe, ne? Ale víte, jak jsem to prostě jako myslel, že prostě asi budete všechno slyšet nějak jako lépe, nebo nevím, možná asi jen nějaký jako vejšky, něco se prostě změní. 7.1 zvuk, což je taková ta klasika, to by mělo být u herních sluchátek jako takovým tím standardem. A ještě tam dokonce prej máte Type-C interface, což je, značí to, že se tady ty sluchátka prej připojujou přes USB-C, což je hodně dobrý, protože většinu sluchátek, co já jsem kdy v životě měl, nebo vlastně všechny, tak se připojovaly přes USB-A. Takže to je fajn. Lidi, já to zdržovat už nebudu. Jdem otevřít ty sluchátka, já se na to fakt těším. Je to fakt parádní balení, co se mi fakt teda líbí, takovýhle prostě balík koženej, nebo koženej, ale to není kožený, takovej, já nevím, prostě zvláštní materiál. Tam tadada, ty krásu, no tak tohle už je teda jako samo o sobě teda docela dost luxusní balení teda. Tady nějaký ty kuličky, jako vždycky, aby tam nebyla vlhkost, ale ty krásu, tak ty sluchátka vypadají fakt luxusně, tyjo. Tak jo, hele, jdem to vytáhnout, já jsem na to fakt natěšenej, ukaž je, kámo, tak ty vypadají hodně hustě, ty kráso, ukaž je, kámo, já skoro vůbec necítím, a jakože fakt, já skoro necítím, to je peluxus. Sami o sobě, když je držím, tak mi přijdou, že jsou strašně těžký, takový jako mohutný. Ale když si je dáte na uši, wow, já vůbec necítím a jsou strašně pohodlný, ty kráso, tak to bych fakt nečekal. Ok, jdem se na ně kouknout, jak jako reálně vypadají, protože musím říct teda, jako osobně, můj první dojem, fakt luxusní. Jak si můžete všimnout, sluchátka si můžete otáčet takhle na strany, což je celkem dobrý a abych se přiznal, tohoto fakt jsem taky nečekal, tyhle ty kraje. Tak to bude, no já to je kov, kámo, já jsem chtěl říct, že to bude prostě plast, ale to je kámo kov, ono to je studený jak nivs, to je kovový kámo, cože? Hej, tak ty sluchátka jsou jak luxusní, dokonce si tady teda, jo, asi musím sundat nějaký obaly, a vlastně, jo, máme kompletně vyunboxovaný, tady si můžete všimnout, že dokonce u těch sluchátek, která máte jak tohleto, tak i tady tyhle ty dvě šňůry v podstatě. A to je vlastně kvůli tomu, že vlastně když vy tam dáte tu hlavu, tak ono se to jako také krásně vytáhne. A vlastně sedne vám to na tu hlavu úplně totálně přesně tak, jaký máte velkou. To je fakt ideál, to je fakt ideál a musím říct, že se mi teda hrozně líbí. Fakt se mi líbí jak nic a to si fakt budu užívat to testování, to bude paráda. Dále, co máme teda v tom balení, máme tady samozřejmě, wow, ok. Krásu, i ten kabel je kovovej, jakože ty konce jsou kovový. Kámo, tak tohle je fakt kvalitní materiál.
No, máme tady teda klasicky USBčkovej a USBAčko, máme tady USBAčko, prostě ten kabel, do kterého můžete zapojit právě to USB-C. To je pro případ, kdyby váš počítač neměl vzdířku právě na ten USB-C konektor. Dál, co tady máme, tak je právě ten USB-Cčkovej konektor s tím, že tady máte dokonce ovládání hlasitosti, dokonce i zapínání, vypínání mikrofonu a právě ty mody. Máte FPS-kovej mod, máte tam 7.1 a pak tam máte přímo mod ještě na muziku. To je hodně cool a dokonce si můžete vypínat i zapínat ledky, takže tyhle ty sluchátka mají svoje vlastní ledky. Tak to se těším, jako to chci jako instantně hned vidět, jako jaký ty ledky tam budou svítit. A dokonce ještě ENCčko si tam můžete zapínat nebo vypínat, což ENCčko, co to sakra je? Jo, to je nějaká, že jako Advanced Technology ENCčko, hele, reálně nevím, to když tak po nějak potestu. Dobře, tady máme další kabel, což je teda pokud byste si samozřejmě ty sluchátka chtěli připojit jenom přes jack, tak pokud byste je chtěli k mobilu, tak ten přes ten jack si to krásně připojíte a máte to taky takhle, jednoduchý. A pak tady máte ještě prodlužovací kabel, ty krásu, co si až legraci, ještě k prodlužák. Na právě taky na to, že kdybyste si chtěli právě připojit právě ten, přes ten jack, kdybyste si to chtěli připojit právě do kompu, ale máte tady právě jak na sluchátka, tak i na mikrofon kabel. Takže paráda, ty krásu, takže prodlužováček a ještě, tyjo, to je super. OK, a máte tady samozřejmě ještě i mikrofon, který musím říct, že je fakt velký. Docela jakože zírám, jakoby nečekal se, že bude takhle velký. Pak samozřejmě i vám ho otestu, uvidíte, že ho přes něj co nahraju, abyste tam jakoby taky viděli, jako jak reálně zní přes něj, jak zním přes něj, chápem se. A vypadá tak asi nějak jako cca takhle, takže jo, já to potom takhle vyzkouším, ale jo, to zní jako docela, nebo vypadá to celkem v pohodě. Nej to zase nějaký extra hrozný. Pokud nechcete mít takovouhle velkou várku, jako velký mikrofon, jako mám já, tak vám může třeba stačit jenom tohleto. No, okej, lidi, musím říct, že teda z těch sluchátek jsem na první dojem fakt překvapený, mile překvapený a nehorázně se těším na to, až je prostě otestuju ten týden teďko, to je, já se to tak těším, ty kráso. Takže asi tak, lidi, jo, já jedu teďko testovat a uvidíme se za týden a řeknu vám z nich moje první nebo moje pocity za to testování. O týden později. OK, lidi, jak si můžete všimnout, už je mám tady dlouho na sobě, teda nevím, jestli jste teda mám tady jako viděli v nějakých videích, protože já jsem měl docela dost videí přetočených a teprve až před pár dny jsem v těch sluchátkách začal natáčet videjka. Nicméně, tyhle ty sluchátka už tady teď nějaký dobrý týden testu. Opravdu musím říct, že jsou strašně pohodlný. Opravdu to jako mě překvapilo, že jsou tak nehorázně pohodlný, že prostě nevím, jak to prostě popsat. Jako jsem s nima strašně moc spokojený. Ty polštářky, co máte tady u těch uší, tak se krásně přilnou na ty vaše uši, ať už je máte malý, velký. Jednoduše, já mám celý ucho úplně totálně vevnitř v tom sluchátku, což je pro mě ta nejpohodlnější varianta, protože měl jsem sluchátka, který nebyly zase nějak extra třeba velký, ale to už je před hodně dlouhou dobou. A vždycky mi právě vadilo, že ty sluchátka mi potom tlačily na ty uši právě zvenku. A když takhle máte prostě sluchátka, který vám krásně obepnou, nebo obejmou jednoduše, ty vaše uši, tak to je prostě to nejpohodlnější, co může být. Zároveň tady nahoře máte takovou, jak to říct, takový krásný polštářek, který se jednoduše taky přizpůsobí velikosti vaší hlavy, což je taky opravdu superová věc, protože jsem to dával zároveň i vyzkoušet Maky a taky říkala, že prostě jsou strašně pohodlný a je to fakt paráda. Co se týče toho, že ty sluchátka mají v sobě nějaký ty duální drivery, který jsem teda jako si tak nějak jako ohmatal, dokonce jsem se i koukal na nějaký obrázky, jak to vlastně funguje. V každém tom sluchátku máte jeden tady ze zhora, nevím, jak to ukázat. Jednoduše, máte prostě sluchátko a nahoře máte jeden reprák a pod tím máte druhý reprák. V podstatě si vemte, jako kdyby na vaše sluchátko šlo ze dvou směrů dva repráky. Každý ten reprák vlastně dělá úplně totálně něco jiného, vydává úplně totálně jiný, jestli nějaký jiný zvuky. A dohromady vám to prostě udělá ten zvuk, který by to reálně mělo mít, že jo. Co se týče tohohle, týhletý technologie, tak já jsem s tím vůbec nebyl zběhlej, vůbec jsem nevěděl vůbec o co jde. A musím říct, že na základní mod, který vlastně tady máte u těch sluchátek, což je klasika mod muzika, tak že to znělo opravdu dobře. Neříkám, že jakoby jsem nějaký audiofil, který si musí potrpět úplně totálně na nejlepším zvuku, na nejlepší kvalitě, ale musím říct, že jako kvalitní zvuk z toho opravdu šel. Co se týče ale těch dalších
dalších dvou modů, který opravdu tady ty sluchátka nabízejí, a to konkrétně na jakoby 7-jedničkovej zvuk, který nabízejí tyhle ty sluchátka, tak u toho už zas tak jako pozitivní nejsem. 7-jedničkový zvuk jsem se koukal dokonce i na nějaký různý jiný recenze ohledně toho, protože jsem si říkal, jestli náhodou jakoby s těma sluchátkama třeba něco není. A bohužel, nebo spíš bohu dík, není. Když zapnete 7-jedničkový zvuk tady na tomhletom ovladači malinkým, tak vlastně ty sluchátka se přepnou jakoby do takový, jak to říct, do takového ozvěnovýho modu, kdybych to tak měl popsat. Jednoduše prostě slyšíte všechny zvuky, jako kdybyste byli v nějaký obří velký hale a ty zvuky se tam prostě míchají dohromady a není to moc jako dobrý, nebo alespoň pro moje uši to nebylo moc dobrý. Třeba například jsem si pustil i nějaký podcast do toho a opravdu bylo to slyšet fakt jako kdybyste byli v nějaký hale, která není vůbec akusticky vyřešená a bylo to fakt jako nepříjemný. Zároveň tahle sluchátka teda nabízí ještě FPS mod, který je mám teda úplně kompletně až tady nahoře na tom ovladači a ten FPS mod by vám měl dávat jakoby vylepšený zvuky právě pro nějaký FPSka nebo nějaký hry. Převážně teda jako kde se střílí, že jo, prej. A osobně teda jsem taky nebyl tohohle modu teda celkem velký fanoušek. Přišlo mi jako kdyby se skoro všechny zvuky úplně totálně potlačily a že vlastně třeba jste neslyšeli ani žádnou hudbu, která byla třeba v pozadí nebo něco takhle. A jediný, co jste v podstatě slyšeli, tak byly jakoby jenom ta střelba, která byla taky trošku potlačena, takže pro mě osobně teda zatím jako asi nejvíc vede ten mod muzika, což je ten jakoby klasický mod, který máte u všech jakoby sluchátek. Jednoduše ten 7-jedničkový mod a ani ten FPSkový mod prostě pro moje uši asi nejspíš nastavený není. Nějak co se týče mikrofonu, co jsem se na něj koukal taky na nějaký určitý recenze, tak mikrofon z toho zní opravdu dobře. Takhle zní mikrofon bez zapnutýho ENC. A takhle zní mikrofon se zapnutým ENC. Osobně tak jako úplně normálně na nějaký klasický hraní, úplně totálně ideální, takže si prostě ani nepotřebujete kupovat takovouhle obří tvár, co mám já, protože úplně z pohodě by vám stačil takovýhle mikrofon prostě ze sluchátek. Co si budeme, já kdybych nedělal YouTube, tak já bych to asi takhle využíval, protože mi to přijde jako nejlepší varianta, co se týče toho, že nemusíte kupovat další nějaký ještě mikrofon nebo tak, prostě máte mikrofon u sluchátek a pokud zní dobře, tak co řešit. Takže abych měl teda nějak jakoby zrecenzovat tyhle ty sluchátka, osobně musím říct, že jsem z nich hrozně dobře překvapený. Co se týče jejich buildu, tak jejich build je opravdu hrozně pevný, solidní a zároveň, jak jsem říkal, tady máte i pokovaný věci, což je fakt super. Co se týče té pohodlnosti, tak je to úplně totálně nejlepší, fakt je to super, jak jsou strašně pohodlný. Fakt jako, možná jako pohodlnější sluchátka jsem nikdy v životě asi neměl. A co se týče prostě zvuku a jako celkově jejich používání, tak jsem z nich taky jako příjemně překvapený, protože nevěděl jsem, co vlastně tahle ta dvoudynamická technologie vlastně nabízí a jo, zní to opravdu dobře. A za tu cenu, co teďko se tyhle ty sluchátka nabízejí, tak mi to přijde, že to je fakt jako totálně opravdu luxusní koupě. Když tak dole v popisku najdete nějaký odkaz, když tak na ty sluchátka, kde byste si je třeba mohli koupit. No to bude asi všechno z tý unboxingu recenze na tyhle ty sluchátka. Já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hoďte like a jo, my si uvidíme když tak zase někdy příště nějakýho dalšího videjka nebo nějakýho dalšího unboxingu zase nějakou, třeba jinou věc, uvidíme, tak se zatím mějte a zatím čus.